Zdar lidi, moje jméno je Pavlik a já vás vítám u nového videa tady na kanálu Dropsy.cz. Tady mám v rukou dvě naprosto identické boty, Nike Dunk Easter Low. No, oni úplně až tak identický nejsou, protože jedna z těchto bot je fake a druhá je originál. A jak jistě víš, tak tady na tom našem kanále děláme občas legit checky. Obvykle to děláme tak, že prvně vyrazíme do ulic, ptáme se náhodných lidí, která z těchto bot je originál, která je fake. A až potom děláme tenhle legit check. No a teďka jsme se rozhodli to udělat naopak. Prvně dáme ven legit check, to znamená, pokud nás sleduješ a náhodou nás potkáš tady v Praze na street vlogu, tak už budeš vědět. Než se dostaneme k tomuhle porovnání, tak tě jenom chci říct jednu důležitou věc. Nezapomeň dát odběr na ten kanál Dropsy.cz, úplně zbrusu nový kanál ohledně streetwearu, vlogů a tak dál. No a hlavně to nejdůležitější, nezapomeň stahovat naši novou aplikaci Dropsy. To je první aplikace v češtině svého druhu, kde máš kalendář limitovaných releaseů tenisek, máš tam taky akce a slevy, speciální promokódy. Hodně promokódů jsou přímo jenom pro Dropsy, například teďka tam máme minus 13% na Foodshops. A taky jsme spustili takzvaný zlatý drop, což znamená, že pokud máš nainstalovanou aplikaci Dropsy, máš zapnutý upozornění, tak si tam může přijít zlatý drop. Hledej v aplikaci Dropsy. Ty to rozklikneš, hledáš, najdeš zlatý drop, tu máš otázku, napíšeš nám odpověď a vyhraješ třeba poukázku na Nike, triko Nike, možná boty Nike. Každopádně zlatý drop jsme spustili minulý měsíc a budeme dávat víc a víc zlatých dropů, takže stahuj aplikaci Dropsy, odkaz máš tady pod videem. A my se teď jdeme podívat na ten legit check Nike Dunk Low Easter. Let's go! Za ten originál větším aplikaci Dropsy, díky který jsem to chytl normálně za retail. A za ten fake, vždycky nám ten fake někdo půjčí a většinou chci usat jako anonym. Tentokrát nám to poslal týpek, který si přeje být zveřejněný a proto tady dám jeho Instagram. V žádném případě nepodporujeme prodej nebo přeprodej nebo vůbec jakýkoliv fakey. Takže díky, ale zároveň hlavně si nekupujte fakey, protože to za to nestojí. Než je vůbec otevřem, tak se podíváme na krabice. Rozdíly v krabici. Takže vidím, že u originálu je prostě čistě bílá, čistě červená. Tady na tom fakeu, i když ta krabice, většinou ty fake byly fakt jakože v poškozených krabicích, jak už si mohl vidět u minulých legit checků, myslím, že to byl Air Jordan 1, tam ta krabice byla úplně jako dodělaná. To je v dobrém stavu, ale vidíš, že tahle ta bílá není úplně tak čistě bílá, nevím, jestli je to tím, že byla nějak jako zašpiněná, ale jsou tam takový jako černý pruhy. Ten samotný karton vypadá jako v pohodě, identicky, no a když se podíváme tadyhle na ty nápisy ze zádu. A další věc, že na originálu máme box made in China a na fakeu máme box made in Vietnam. Takže to jim nevyšlo a podíváme se teďka na tag. Chybí jim tady, Easter jsou dámská colorway, takže tady je napsáno Women Nike Dunk Low SE a tady je napsáno Nike Dunk Low SE, takže další chyba, i když tam mají ty velikosti taky dámskou a pánskou. Číslo produktu souhlasí 1872-100, vyrobena v Indonésii souhlasí. Ten font není úplně přesný, trochu tam jakoby skáže víc. Ten QR kód je na fejcích vyražený tak jakoby trochu silněji. Ale u jakoby hodně limitovaných edic, jako jsou Travis Scott a tak tam jako řeší i ten balící papír, že je z jiného materiálu. Tak pokud se chci ptát na balící papír, u těch fakeů je takový hrubší, je takový tlustší, tady u originálu takový jemný. Ale myslím si, že to je úplně jedno, to může kdokoliv vyměnit. Tady u těch fakeů máme náhradní růžový tkaničky, krásně zářivý. V pytlíku Nike SB. Dunky jsou obyčejný dunky a jsou SB dunky. A SB dunky jsou v SB krabici, mají trochu jiný tvar, trochu jinou podrážku, bla bla bla. Každopádně tyhle ty dunky Easter nejsou dunk SB, takže další věc. U originálu nikdy bys neměl nic, co má Nike SB, protože tohle jsou normální dunky módní a ne skateboardový dunky. Taky fail tady u fakeového páru. A vzhledem k tomu, že u Easteru každá ta bota je udělaná jakoby jinak, každá má jiný barvy, tak si vezmeme prvně levou a potom pravou a budeme se podívat na rozdíly mezi fakem a originálem. Levá bota. Už na první pohled jsem si všiml tady na patě, že u originálu máš ten Nike krásně přímo vyražený a potisklej. Když to na tom fakeu, tam to je jenom natisklý, tam není žádný 3D vyražení. Potom jsem si taky všiml toho prošití a tyhle mezery. Tady máš vlastně 3 liny prošití, u originálu máš krásně tlustý prošití, když to u fakeu to máš takovou jako tenčí jehlou a máš tady ohromnou mezeru. Nevím, jak moc to bude vidět na videu. Za prvý ty stehy na těch originálech jsou hustší, že víš, že je to prošitý víckrát, tady jsou trochu dál od sebe, ale taky tahle modrá, tahle baby blue. Je to trošičku jiný odstín, ale to je, na videu to možná bude zkreslovat. Je to maličký jiný odstín, ale pokud nemáš ty boty takhle vedle sebe, tak to ani není poznatelný. Je materiál tenhletý midsole. Na tě natočím zblízka, uvidíš to tam na televizi, ale u toho fakeu je takový víc houbovitý. Vidím tam takových víc porů, kdežto tady ty pory jsou taky, ale ne tak výrazný. Co se týče prošití a našití toho swooše, který mimochodem většinou bývá hodně chybný, tak tady je udělaný fakt výborně. Tak zase jenom
fakeu máš řídší ty švy a máš je dál od sebe, když to u originálu máš takovou jemnou niť, tenkou a hned za sebou. A podobně jako na patě, tak i tady na jazyku, jak máme to Nike logo, tak i když se trefili o trochu víc než s tou patou, že je trošku vyražený na tom fakeu, tak poznám to teda hlavně hmatem, tak na tom originálu je to vyražený fakt do hloubky, když to u toho fakeu je tam takový jakože jemně vyražený. Tady na spodní straně podrážky udělali jako ten spray úplně libově, ale máme tady stejnou chybu, jako jsme viděli u Supreme Air Forceu, a to, že na těch fejcích ty registrační známky jsou mnohem výraznější než na tom originálu. Tady úplně to R je fakt výrazný a velký, když to na originálu je prostě mnohem menší. Takže další taková giveaway toho, že je to fake. Ty hvězdičky, které jako tady jsou docela dost těžko identifikovatelné na obou, ale přeci jenom u originálu jsou trochu jakoby víc rozpoznatelné, že to jsou hvězdičky. Tady už jsou jak takový kdyby ochozený, když to jsou obojí úplně nový páry. No a teď nás bývá se podívat dovnitř boty. Takový je hodně kvalitní ten jazyk, jo? Na rozdíl od těch Jordanů, kde ten jazyk byl úplně strašný. Tak tady máme fakt kvalitní jazyk a co se týče laces, jsou taky celkem kvalitně udělaný, dokonce i ten factory lacing je úplně skoro identický a ty odstíny barev taky. No a vevnitř boty, když se podíváme na tag, jiný font, tady u originálu ten font je mnohem tlustší. Všechno sedí, jenom u toho fakeu je ten font tlustší, ale upřímně, když vidím takhle tyhle dva tagy, na tom fakeu by mě přesvědčil víc, protože tenhle ten na tom originálu takový hodně jako rozpitej, že by jsem si řekl, tyhle, to je nějaký divný tag. No a co se týče vnitřní vložky, zase jenom ty R-ka. U toho Nike loga na fakeu máš to kolečko okolo ty registrační známky mnohem tlustší než u originálu. Takže tohle byla levá bota, jdeme se podívat na pravou. Myslím si, že si asi jenom zopakujeme to, co už jsme viděli na pravý botě zase. U originálu vyražený Nike, tady jenom natisklý. Mezera mezi první linií nitě mnohem větší než u fakeu, než u originálu. Ten odstín tyhletý růžový je trochu sítější na originálu. Zase výraznější a větší R na podrážce. Celkový prošití u fakeu máš širší stehy a tlustší niť. Na jazyku zase originál vyražený mnohem víc než fake. Koukneme se na laces. Kvalitu i barvy u laces trefily naprosto perfektně. A zase jenom kolečka kolem registrační známky u RK jsou na fakeu tlustší než na originálu. Takže teď už víš, jak poznat originál od fakeu u těch Nike Dunk Low Easter. Jak jsem říkal na začátku, ten týden vyrazíme tady v Praze dělat street vlog, takže pokud si tohle video viděl, my tě náhodou zastavíme, nebo nás uvidíš chodit po městě s těma botama, klidně zastav nás a můžeš být ve vlogu. Pokud jsi viděl tohle video, dáš nám správnou odpověď. Určitě dej vědět do komentářů, jestli bys to třeba poznal nebo ne, jestli ti ty rozdíly přijdou dost velký nebo malý. Dej nám vědět, jakou botu máme dát do příštího legit checku. A samozřejmě obrovský díky vám všem, kteří se dokoukali až sem. Vztahujte aplikaci Dropsy, podpořte nás jak můžete, dejte like, odběr a tak dále, tak dále. Moje jméno je Paflik a těším se na další video, kde se zase uvidíme.